Braško, Braško, pojď mi pomoct. Ale ne. No a s těmihle dvěma brášky, Hruškou a Hruškou, bydlela ještě jejich nevlastní babička Erteple. No, ta byla hrozně stará a bylo jí asi 115 let. Je, chlapci, mě dnes bolí záda. Je. Jakub Pilář je neodmyslitelně spojený s ochotnickým spolkem Žumpa Nučice. Je to jeden z nejaktivnějších amatérských tvůrců. Hraje, píše hry, režíruje, organizuje. Kromě hraní těch velkých činoherních inscenací se ovšem sám ještě specializuje na loutkové divadlo pro děti. A na festivalu Jen si trochu písknout můžete vidět jeho vitamínovou pohádku. Bramborové divadlo nebo tahle inscenace Vitamínová pohádka spočívá v tom, že já využívám základní princip, který pochází asi ze 16. století, kterému se právě říká Bramborové divadlo, a je to taková jednoduchá, hravá, úplně obyčejná vlastně forma loutkařiny, která se třeba i zkouší na damu při různých absolventských pracech, zkrátka využití ovoce, zeleniny a všemožného přírodního materiálu jako loutek. Tak třeba princové, brokolas, cibulas, feniklas, anebo princezna brambůrka. Tak to jsou další využité zeleniny v téhle té hře. V tomhle případě zlo je tedy tenhle fritol, ten olej, který se snaží všechny usmažit, a dobro je ten hlavní hrdina, chasník Hruška. Tahle hra se dá hrát prakticky všude. Já sám jezdím třeba i do školek nebo do škol, kde s tím hraju. Hrál jsem třeba i venku v plenéru na Jiráskově Hronově. Myslím si, že to je inscenace, která se dá vlastně uvést kdekoliv. A rád jí hraju kdekoliv. Tatínku, já si toho příšerného ohavu tedy rozhodně nevezmu. Já Fritola nechci za muže. Ale budeš muset, dcero. Žádný z princů ho nedokázal porazit, ani jeden. Slyšel jsem tady svoje jméno. Tak co, Brambůrko, vezmeš si mě za muže? Ticho, pane králi. V tom případě si má. Děkuji, pane tcháne. Jak spání leten mládenec vykračuje, milostně hledí, milé povykuje. Nedej zahynout. Divadlo Tomáše Bílka, původně malé svatohorské divadélko, se změnou zaměstnání bylo třeba rychle vymyslet nový název, tak jsem sáhnul k tomu, co bylo nejbližší. A jsem to vlastně já, Tomáš Bílek, Jan Cvačka, Štěpán Jobek a vlastně moji kamarádi, už bývalí studenti a další lidé, kteří se k nám přidávají na různá představení, která tak různě tady okolo Příbramy, Milína připravujeme. Děláme třeba festival divadla Dagmar, nebo spolupracujeme na Noci divadel, děláme scénická čtení, pracujeme nebo připravujeme scénáře pro Hornické muzeum na Prokopskou pouť, kde vlastně děláme historizující scénář, který nějakým způsobem připomíná dobové události, které se staly na Březových horách, většinou spjaté s hornictvím a s okolními šachtami. Proč pak pláčeš, to stále po mně toužíš, tím svým pláčem málo si posloužíš. Můj pan táto často pryč jezdíte, mámo, vás strach, což to neslyšíte. Přijde bývalý a žák a říká, ježiš, já bych si strašně rád zahrál divadlo, myslíš, že by to šlo? A nebo přijdete do hospody, zjistíte, že tam dívčina krásně zpívá, tak řeknete, ježiš, tebe bych, Báro, nutně potřeboval do svého představení pouličního divadla, který chci dělat pro festival na ulici, jen si trochu písknout. A ona řekne ano a máte nového herce, který božsky zpívá a můžete dělat to, co máte rádi. Pakli toho neučiníš, života mě zbavíš, budeš mě mít na svědomí, Bůh tě toho chrání. Tento kus mám od svého pedagoga z vysoké školy Romana Černíka, který nám přinesl pro naši práci se souborem vlastně v rámci dramatické výchovy text pana Kopeckého, který se jmenuje Blázni krásní. A pan Kopecký dokázal pozbírat a vlastně přetvořit pásmo textů, které mohli hrát studenti, vaganti během středověku. Takže je to vlastně vagantské divadlo, je to typicky průvodové představení, ale tohle je jedna jeho malá část.
Toto představení budete moct vidět v sobotu 31. srpna a v neděli 1. září 2024 v Příbrami.